Nyní dovolte, abych pozval našeho dalšího hosta, kterým je Adam Bardy. Tak s panem Adamem Bardym bychom měli v úvodu říct, že byl čestná stráž, muž roku na Slovensku? Na Slovensku. V Česku ne? Nie. To je volný ještě. To ještě. A zároveň vystupoval v Let's Dance na Slovensku, kde jste skončil druhý, že jo? Druhý jsem byl, ano. Máte pravdu. A vy jste vlastně takový vzor, teda když jste muž roku, takovýho ideálu. No na Slovensku určitě. Ďakujem pekne. Zrovna no. S týmto ste začali, ale... A tady ste taky. Áno, aj to som ja. Aj to som ja. Prosím vás, ta čestná stráž, to mne hrozne... Byl ste i ten, co tam stojí, tak mlčky dlouho? Bol som... Takový, jak stojí opravdu před tím vstupem ano, do paláce třeba? Presne, to je vždy otázka prvá, ktorá padne, že či som ten jeden z tých dvoch, ktorí tam stoja. Niekdy, jestli ste tam niekdy. Ale slúžil som tam hodnosti kapitán, takže keď tak som velil akcie. Nestál jsem tam přímo před tím palácem. To mě totiž vždycky zajímá, mě by to umučilo tam stát. Ale... A já ještě si představuju, jak mě tam okukují ty děti a lidi a jak stojím a říkám, jdi do prdele. Ne. A mohl bych to říct? Mohl bych to udělat? Jdi do hajzlu. Ano. Jdi do hajzlu, tě říkám. Tady ve čtyři skončím a pak uvidím. Ale víte, co je nejhorší? Oni se nesmějí zasmát, jo? A teď ty lidi je rozesmívají, jo? No tak jo, to jsou ty videa, přesně. Akože no. Je to někdy těžké, samozřejmě, je to náročné, počasí jedno s druhým. No počasí taky. Ale vy jste tam nestál takhle? Vy jste tam... Nestál, mal jsem teda akcie, štátné protokoly na akcii, kde jsem velil, ale... Já hovorím vždy, že veď člověku je dobré, keď stojí, ne? Počkejte, co jste říkal teďko? Že člověku je rovnako, keď stojí? Dobré. Jo, dobré? Dobré. To bych neřekl. Já bych řekl, že člověku je rovnako dobré, keď leží. To je pravda, to je těž pravda, ale to mám takovou odpověď. Když někdo se mě pýtal, že či to je těžké, tak hovorím, že to není vždy na škodu. Na mě bolej nohy jako kráva za chvilku. Já jakmile chvíli stojím, jak si musím lehnout. To je pravda, to aj základní poloha savce je v leže. Ano, máte pravdu, to aj já, pohníme se z této. Prosím vás, a to muž roku, tak to jste jako soutěžil, kolik vás tam bylo na to? Já jsem tam bol. Nie, jste soutěžil sám? Ale to vím, že no to by vysvětlovalo, proč to také dopadlo, no ale... Ne, tak kolik se tam jako účastnilo toho? Myslím, že nás tam bolo 10, ale ja sa tým nikdy... Vy ste tým začali, ale ja sa tým nikdy nechválim, že by som... Počkej, to je jedno, co vy, teď se ptám ja. Dobre, tak budem odpovedať. Mne to zajímá muž roku, tak to vyhlásí, niekto sa prihlási. Áno. No nie je úplne okej sa tam prihlásiť, no. Máte dobrý sako. Ďakujem pekne. To je ozeta. To je ozeta. Ja mám taký ozeta. Tak vidíte, máte dobrý sako. Budu možná muž roku. Mne si nechávaj na pozdějš. Já zraju. Ale ne, kolik se tam přihlásilo těch uchazečů? Nevím, kolko se přihlásilo, nepamětám si, kolko bylo uchazečů, ale finalistů bylo, myslím, 10. No ale jak to probíhalo, než jste se dostal do finále? No ono to... Jako zkoušeli vás něčeho, nebo jste jenom prošli a mi řekli, tenhle postupujou? Ono to nebylo úplně, nebyla to soutěž muž roka. Ta soutěž je podle mě tu v Česku, vy máte muža roka, no. Jak se nazývá, u nás to byla jiný názov, nepamětám si ho, ale byla to soutěž spojená so zdravým životním štýlom, so športom a podobně. Takže no, já jsem se v podstatě prihlásil jsem se do soutěže, která mala být spojená s tímto a vyhrál jsem muža roka, ale nestěžujem se. Ne, počkejte, my tomu říkáte muž roku, u vás to bylo spojené se zdravým životním stylem. A jak se to jmenovalo tam? Neříkejte, že jste vyhrál něco a nevíte co? Volá se to Mr. Manhunt. Mr.? Manhunt. Manhunt? Hej. To je názov tej súťaže, ktorú som vyhral. Ale však muž roka je tiež, ako... Ďakujem. A muže roku máte? Nemáme.
Máte Mr. Manhunt. Jo, Mr. Manhunt. Ale nazývá všetci to odvtedy nazývají muž roka, takže tak nebojujem s tím. No počkejte, oni se ptali, vy jste říkal živej zdravotní styl nebo co? Ano, šport. A jako chtěli od vás nějaký výkony? Sportovní? Samozřejmě išla jo výzor, ano. Išla jo výzor, to by som klamal, že ne? No výzor vzhled musí. Ano, ano, ano. No tak bodej, že ne, ale mě zajímá, to se vás zeptali, jaký děláte sporty, vy jste tam si mohl říct, co jste chtěl, oni řekli, dobře, ano. No. A neskoušeli vás? Je, prešil jsem se v trenkách dvakrát a vyhrál jsem. Jste se prošel dvakrát trenka. Sem jsme se chtěli dostat, hej, to jste no. No, tak, ano, tak to bylo. Čili neregulérní jako vždycky, no. Jasně. Dvakrát v trenkách vyhrává Adam Bardy. A tu ho máte. Počkejte, a teď jste vyhrál. To vás někde slavnostně vyhlásili, byla u toho nějaký média, že jo, a tak. A co se dělo potom? No, potom... Myslím jako tak společenský. Ano. Poznal jste změnu? Potom, ale... No, jestli jste poznal změnu třeba zvýšený zájem třeba mladých žen? Asi mi to trošku otvorilo dvere do světa modelingu. Vtedy jsem začal s tím modelingem a robím to doteraz. Vy jste vlastně doteďka model? Ano. Vy jste si vyžral takový smetany samý. Čestná stráž, muž roku, model, Stardance jako tam druhý. Takový žrádělíčko, jako žrádělíčko. A dole ty chlapy... Ano. V milionech šlapou vodu, hele. A vy jste takový čemeřička, jako. A jak se vám žije? Dobrý, ne? Dobré, děkujem za opýtání. Věřím, no. Ale prosím vás, tak jste se dostal do modelingu, trošku vám to odevřelo dveře tak úplně, že jste do něj vlez. Otvoril jsem jich, to pootvorilo otvoril a já jsem pošel. A máte nějakou specializaci jako v tom modelingu, že... Trenýrky. Co jsem to povedal? To je bubílková sekret z tohle. Nemám specializaci, ne, asi ne. To tam úplně není, že specializace. To není dneska už třeba spodní ne, prádlo? Ne, ne, nebo kosačky, alebo také věci. Kosačky? Ne, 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 ne. To není už, jo? Ne, ne. A třeba děláte taky takový nějaký na obličej něco? Aj, čo přijde. Aj, jo. Čo přijde, čo přijde. A co třeba na obličej? Například... kosmetiku. Masku kosmetiku? Na Krauze. A jakou, tak nemyslím značku, ale jaký druh, a krémy? Například, to není časté, ale už není bylo to. To a bylo to, jo. No, jasné. Jo. Krémy, no. Také na tvár krém. A vy používáte nějaký krém? Málo, maličko. Málo, no není proč, tak. Děkujem. Máte i hlas hezký takový. Děkujem, pěkně, a vy? A zuby taky, dobrý. Ještě je čo? Jsem si všiml těch uší nádherných, ale... Jdeme si dávat komplimenty. To je život, hele. Já vám to rád vrátím. Tak... Vy vlastně ještě nejste v tom běžném životě, vy jste na mráčku, hele. Muž roku, čestná stráž, stárde. A co slečny, jak ovlivňují váš život? Slečny, výborně mám. Výborně, já věřím. Mám manželku. Máte manželku? No mám. Tak gratuluju. Děkuji. Krásnou manželku musím upozornit. No, nepochybuju. A už dlouho? Už dlouho? Rok jsme... No jo! Ale jsme... To je držák! No. Jsme spolu 7 rokov. Jsme spolu 7 rokov a rok jsme manželi a tak jsem to myslel. Jste spolu 7 rokov? 7 rokov jsme spolu, ano. A proč jste se vzali až teď? Až když jste byl model roku, nebo mistr roku, nebo muž roku, nebo ta? To už jsem byl předtím, ale tak jsme se rozhodli. Jo. Ona chtěla, je dlouho, já jsem no teďko se... chtěla, no. Ona váhala a pak si řekla, tak zase na druhou stranu, jako když je muž roku, máme, tak... Máme 10měsíčního synčeka. No to bude synek roku, ne? Už je? Už je? A tak jsme se vlastně v tom procese, nie priamo v tom, ale těsně po jsme se rozhodli, že sa, se... Vezme. No tak ono to bylo uprostřed jednoho úspěchu za druhým, tak trošku, ne? A co chystáte teďko? Nějaký přehlídky, jo? Prohlídky, hej, ale to tak, to a tak. A chodíte si třeba doma tréninkově při muzice po pokoji, nebo tak? Jakože hore, dole? No tak jako po pokoji, že si zkusíte, jak to předvedete. Nie. Ne, to, je. No rovnou to vezmete, jdete. Už to jdeme, tak ty,
8 rok, je to tak. To je takový krásný život. Keď vy to tak podáváte zvláštně, ono to... Co chcete, já vám předvedu ten kabát, jdete, předvedete, oni... Díky. Ne, tak to je hezký vidět, že některý lidi mají takhle hezký život, to je krásný, no. Stala se vám něco blbýho, hnusnýho, ošklivýho, ne? Já myslím v posledních 20-30 letech, jako. Takovýho, já nevím, třeba. Nevím, já vůbec se nevím představit, co? Nic mi nenapadá. Já jsem si to říkal, že? Že tam nebude asi vůbec. Ne? Takový slunečný svět, jako. Ne? A třeba, že jste si šláp na nohu aspoň, nebo něco? Nic. Občas šlápnem do něčeho, to je. To hej. Ale veď ono to prináša šťastě. Ne, ne, to je! To je pravda. Svatá pravda, jenom se zapomíná říct, ne každýho. Já po kolena v hovnech ani nic. Každý den třikrát štěstí, štěstí, štěstí. A večer jste úplně usmrděný štěstím. Jdete si půjčit od souseda na cigára. Ne, ale tak já to právě rád slyším, že aspoň někdo takhle. Jsem rád, že máme vlastně i stejný oblíkání, to je vidět, že ty firmy poznají. Kdo to má? Vědě. A máte nějakou stravu nebo něco speciálního? Speciální stravu? No, nebo něco? Nemá. Ne, tak si žijete. Jak to přijde, jak to trochu špeku, to je jedno. Ale ano, ano, hovorím, od vás to tak zní, jako keby to bylo zvláštné, ale naozaj, že... Jako, no, že... no, je to, to je krásné. Když se to sype všechno. Jak myslíte, že by vám to mohlo dlouho vydržet, tohleto? Chcel som povedať, aby sme to nezakríkli, ale bojím sa, že potom to... Ne. Ale tak dúfam, že čo najdlhšie. To bych opravdu nerad. Tak, ďakujem. Dúfam, že čo najdlhšie. Ja vám to prajete. Přeju a o to víc si vážim sebe, co sem všechno vydržel. Adam Bardy! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.